Když jsem byl ještě malý, žil jsem s mou mámou a bráškou na dost zvláštním místě. Máma tomu říkala skládka. Prý sem lidi hážou věci, které už nepotřebují, a tak si je můžeme vzít. Občas jsme zde s bráchou našli moc pěkné a zajímavé hračky a někdy, když jsme měli štěstí, jsme našli i zbytek jídla. Naše máma chodila každý den někam do města. Občas se vrátila s prázdnou a jindy zas s nějakými dobrotami. Jednou donesla celé kuře. To byla opravdu ňamka. Vždy nám kladla na srdce, aby jsme neopouštili skládku. A také, abychom nevyváděli hlouposti. Měla o nás velký strach. A tak, když byla pryč, jsme s bratrem prozkoumávali skládku. Ovšem, časem nás to omrzelo. Sice se někdy našlo něco zajímavého na hraní, ale stejně jsme začali toužit po nějakém tom dobrodružství. No a jak už to tak bývá, zkrátka jsme tomu pokušení neodolali. Řekli jsme si, že tajně půjdeme za mámou, abychom zjistili, kam to každý den vlastně chodí. Tajně jsme se plížili až k městu. Mamka si sedla před dveře nějakého obchůdku. Hrozně to z něj vonilo masem. Pak dveře otevřel zavalitý chlapík a hodil mámě pár rybích hlav. Ty jsem já moc rád neměl. Já raději to kuře. Máma dvě hlavy snědla a jednu si schovala do keře poblíž toho obchodu. S bráškou jsme usoudili, že ji pravděpodobně vezme po cestě zpátky nám. Pak se vydala někam dál do města. Šli jsme za ní a stále se snažili být nenápadní, aby nás náhodou nenachytala. Jak jsme tak kráčeli, neuniklo mi, že se nám lidi vyhýbají. Jedna žena naštvaně křičela do telefonu něco o nebezpečném zvířeti. Dál jsem to neřešil a pokračovali jsme v naší tajné cestě za mámou. Tentokrát se zastavila před podivným velkým domem s pěknou zahradou. Na lavičkách tam seděli staří lidé. Jeden starý pán přišel k plotu a mámu si pohladil. Pak z kapsy vytáhl sáček a v něm několik piškotů. Brácha vedle mě se zavrtěl. On měl piškoty hrozně moc rád. Mámka vděčně zavrtěla ocasem. Vzala sáček do tlamy a otočila se, aby se vydala zpátky za námi na skládku. V tu chvíli jsme oba začali zmatkovat, protože šla přímo směrem k nám a my se báli, že nás načape. Běželi jsme, co nám nohy stačily, zpět domů. Jenže pak se to stalo. Zrovna ve chvíli, když jsme přebíhali silnici, nám cestu zablokovali dva muži. Tak nás to zaskočilo, že jsme jen strnuli na místě. Jeden muž popadl bráchu za kožich na zádech a ten druhý udělal to samé i mně. V tu chvíli jsem jak já, tak i bratr začali vyděšeně ječet. Volali jsme mámu. Teď už nám bylo jedno, že nám vynadá za to, že jsme utekli ze skládky. Teď už nám šlo jen o to, aby nás ti dva muži pustili. Nic se nedělo. Naše mamka musela být ještě moc daleko. Určitě nás neslyší. Muži nás nesli k nějaké dodávce. Otevřeli a my spatřili spoustu klecí. Ten hnusný chlap, co držel bráchu, ho do jedné klece zavřel a já věděl, že to během pár sekund udělají i mě. Jenže mýlil jsem se. Máma nás slyšela. Zakousl se muži, co mě držel do nohy a děsivě vrčela. Takhle rozčílenou jsem ji ještě nikdy neviděl. Ten chlap to rozhodně nečekal a naštvaně vykřikl. Udeřil mámu do čumáku, ta zakňučela, ale neodradilo jí to od dalšího útoku. Tentokrát se mu vrhla přímo na ruku a to už mě konečně upustil na zem. Jakmile jsem stál na zemi, máma na mě křičela, ať uteču. Podíval jsem se na brášku, který se marně snažil dostat z klece, a pak na mámu bojující s těma dvěma chlapama. Jeden vytáhl divnou tyč a mámu chytil do smyčky na jejím konci. Uteč, hned, běž!
křičela, tak zoufale, až mi do očí vhrkly slzy. Byl jsem tak bezbraný. Chtěl jsem jí pomoct, ale byl jsem jen malý štěně. Neměl jsem na výběr. Dal jsem se na útěk. Nepronásledovali mě. Měli moc práce s mou matkou, která ze všech sil bojovala. V uších mi stále křičel její zoufalý hlas. Běžel jsem, ani nevím kam. Jen jsem chtěl být od toho místa, co nejdál. Nakonec jsem úplně vyčerpaný doběhl do jakéhosi parku. Schoval jsem se do křoví a začal plakat. Přišel jsem o jediné dvě bytosti na tomto světě, na kterých mi záleželo. Sice jsme měli občas hlad, nebo nám byla zima, ale byli jsme spolu a měli jeden druhého. Teď jsem neměl nikoho. Brzy celý park zahalila tma a hustá mlha. Třepal jsem se zimou. Jediné světlo vydávaly pouliční lampy. Bál jsem se. Tak hrozně jsem se bál. Ale teprve, když ráno začalo svítat, jsem si uvědomil, jak moc jsem teď ztracený. Přemýšlel jsem, že bych mohl zkusit mámu a bráchu vyčenichat, ale i kdyby se mi to povedlo, copak dokáže štině přemoct dva velké muže? To asi není nejlepší nápad. Jediná pozitivní věc nyní byla ta, že po chladné noci přišel krásný teplý den a já se tak aspoň mohl ohřát na slunci. Kráčel jsem parkem. Bylo tu nyní dost lidí. Zaujala mě jedna malá holčička, co hrabala jakousi díru na písku. Říkal jsem si, že se tam asi zahrabává nějakou dobrotu. Třeba mi něco dá. Přišel jsem k ní a začenichal, ale žádnou dobrotu si nezahrábavala. Chování lidí mi vždy přišlo zvláštní. Holčička ke mně natáhla prťavou ručku a snažila se mě pohladit. Nechal jsem se, vlastně to bylo i docela příjemné. Pak jsem ale uslyšel křik nějaké ženy. Běžela k nám a zběsile mávala kabelkou. Nechápal jsem, co se děje. Pomoc! Tak pomocte mi někdo! Je tu pitbull! Napadá mou dceru! Lidé okolo se otáčeli a žena se mi snažila kabelkou odehnat pryč. Pak přiběhl i nějaký muž a začal na mě křičet. Vyděsilo mě to a dal jsem se na útěk. Za sebou jsem ještě zaslechl pár nadávek. Nechápal jsem to, ať jsem nad tím přemýšlel sebe víc. Nepochopil jsem, co se stalo. Vždyť jsem nic zlého neudělal. Brzy mi došlo, že mi z nějakého důvodu lidé prostě nemají rádi. Snažil jsem se být hodný a dělat vše proto, abych se jim zalíbil, ale nebylo to k ničemu. Po jisté době jsem to prostě vzdal a prohrábával koše, abych vůbec našel nějaké jídlo. Jednoho dne jsem měl obzvlášť štěstí, když se mi z kontejneru podařilo vyhrabat zbytek pizzy. Nadšeně jsem svůj úlovek nesl k mému doupěti. Tedy, ne, že by to bylo, kdo ví, jaké skvělé doupě. V podstatě to byla jen velká krabice v jedné zapadlé uličce. Jednou šel okolo muž v otrhaných šatech. V jedné ruce měl igletovou tašku a v druhé si nesl dvě deky. Viděl jsem, že stejně jako mě se mu lidé oklikou vyhýbají. Dost mě překvapilo, že ke mně přišel a pohladil si mě. Pak mi do krabice dal jednu ze svých dek a odešel. Už jsem byl skoro doma, když jsem spatřil malého chlapce sedět na chodníku. Byl vychrtlý a plakal. Nemohl jsem si pomoct, ale připomínal mi mě samotného před nějakou dobou, když jsem byl ještě štěně. Když mi spatřil, jak se k němu blížím, přestal brečet a já ucítil strach. Bál se mě. Tak jako téměř všichni.
Sklesla jsem svěsil ocásek a položil mou pizzu na zem poblíž něj. Pak jsem se vydal pryč. Dnes budu bez večeře, ale myslím, že potřeboval jídlo víc než já. Přišel jsem k mé krabici a lehl si. Pomalu jsem usínal. Náhle jsem ale zaslechl kroky. Zvedl jsem hlavu a nastražil uši. Kousek ode mě stál ten chlapec. V ruce držel ještě malý zbytek pici, co jsem mu předtím nechal. Zvědavě jsem se na něj koukal. Šel pomaloučku ke mně a pak mi ten zbytek hodil k čumáku. Snědl jsem ho a zavrtil ocáskem. Chlapec se na mě usmál a přišel blíž. Opatrně mě podrbal za ouškem a když zjistil, že mu opravdu nechci ublížit, přitulil se ke mně a brzy jsem cítil, že usnul. Celou noc sebou házel a škubal. Nejspíš měl noční můry. Taky jsem je mýval po tom, co jsem přišel o brášku a mámu. Když přišlo ráno, chlapec opět plakal. Olízl jsem mu tvář a nechal ho, ať si mě hladí. Vypadalo to, že mu to pomáhá. Pak vstal a někam kráčel. Byl jsem zvědavý a tak jsem se vydal za ním. Kráčel ulicemi velice opatrně. Vyhýbal se místům, kde bylo více lidí a snažil se být nenápadný. Došli jsme až na kraj města. Stál tam ošoupaný dům. Některá okna byla rozbitá a střecha vypadala, jako by měla každou chvíli spadnout. Ale i přesto vešel chlapec dovnitř. Opatrně jsem vešel za ním. Nikdy jsem uvnitř žádného domu nebyl, ale hádal jsem, že takhle to v nich asi nevypadá. Všude se válely rozbité věci, na stěnách visely pavučiny a podlaha nepříjemně skřípala. Chlapec se otočil. Když mě spatřil, zděsil se. Rychle mě odháněl pryč. Byl jsem zmatený. Myslel jsem, že je to kamarád a cítil jsem se ukřivděně, že mě vyhání. A pak jsem zaslechl naštvaný mužský hlas. Naježil jsem se.